Praha dál pomáhá zkvalitňovat péči o pacienty v nemocnicích v hlavním městě. Za finanční dar od pražského magistrátu tak na pohotovosti v Thomayerově nemocnici pořídili hned 4 přístroje. Pulzní oximetr, který jednak ukáže saturaci pacienta kyslíkem a zároveň to ukazuje i frekvenci srdíčka. Tenhle ten přístroj, močový analyzátor, ukáže přesně počet bakterií, červených, bílých krvinek. Jsou to vlastně 2 přístroje v jednom. Jedna část umí odlišit virovou od bakteriální infekce. Další věc je to indikace streptokoků. To se používá hlavně u malých dětí. Posledním 4. přístrojem je pak nové EKG. Finančními dary se snaží hlavní město alespoň částečně přispět k lepší péči v nemocnicích zřizovaných ministerstvem zdravotnictví. Máme nějakou sounáležitost s lékařskou pohotovostní službou, protože jako magistrát i v podstatě ve všech těch nemocnicích financujeme zhruba z 30-40%, protože na to zdravotní pojištění nestačí. A rozhodli jsme se právě tu diagnostiku zefektivnit. Velká část pacientů, kteří sem chodí, je z Prahy, chodí na pohotovost. Hlavní město Praha bere vážně odpovědně starost o zdraví svých občanům, Pražanů, takže si myslím, že to je naprosto v pořádku a my si toho velice ceníme a vážíme si toho. Pro nás ta spolupráce je klíčová s Prahou. Přece jenom na území hlavního města Prahy drtivá většina nemocnic je právě zřizována ministerstvem zdravotnictví, takže jsme rádi, že ta spolupráce je na takovéto úrovni. Nebylo to úplně v minulosti zvykem. Kromě lékařských přístrojů si na pohotovosti v Thomayerově nemocnici z daru hlavního města pořídili i nové žaluzie. Lukáš Kubát, Televize Praha.